aby svěděla, že jsem Sonny Boy. Měl jsem tě smrada, přeříznout jak hada. A to je jasný. Že jsem Sonny Boy. Měl jsem tě rád. Dívce bláhové, víc nevrátí, víš, u píšu celý den, jazyk má vše, víš, u píšu to ráda, a víš, slečno, dejte mi na čůráka. Pusu na čůráka, pořádku do francouzáka. Banky! Krás, vole! Ty vole, tenhle ten poslední jsem zaspal. Každej byl trochu jiný. Chce to sjednotit. Suchej tam a mokrej ven. Na čistáky. Měl jsem tě rád. Nechtěl mi stát. No, konečně, vole. Tak si své dívce bláhové víc nevrátí. Můžu pít, co se jde. Jazyk mám už obroušen. Můžu pít, aby mi ten čůrák stál. Je to v panku. Panky! Slečno. Pomocí boží jsem to dokázal. Mudlal si růženec babičky. Mudlal jsem babičky růženec. Od rána až do noci. To je smutný, že jsem zjistil. To jsem nedal. Je to sice smutný, že jsem se rozjel v panku až na podzim, ale... Tak hlavně, že... Dobrý pocit. Okay. Všem to doporučuji, všem! Hlavně tamhle tomu na tom fanboxu. Ten to je front flipper. Budoucí. Jo, to je budoucí front flipper. Hoši, ale to je pocit, ty vole. Kam se Čau.